A teďka už tam máme Demon Car. Máme tam samozřejmě opět nějaké lidi, přes které nevidíme, ale je to Zdeněk Kračmár, 388. Velice krásný vůz. Zase by se dalo říct v barvách Golf, ale to Golf tam napsané myslím není, protože místo toho je tam napsané chudoba. Čekal teda větší aplaus z automotoklubu FC Omoštenberg, za který tento jezdec startuje. Gratulujeme.